Bože, to je krve! To je dostáte k policii! Ano. Proč to děláte, kurva? No, protože nám to chutná. Vesně! Tak. Vesně! A blížíme se do finále. No, osvoboďte sám. Já jsem zraněný. To bude dobrý. To hrozně bolí. Jo. Zvládnu si to. Já už nemůžu. Dostaň mě odsud. Ale tam na nějaký barák, snad tam bude nějaká pomoc. Tak jsme tady. Dobrý den, máme raněnýho. Co se stalo? Ale lovili jsme v lese a najednou přiletěl šíp a trefil ho. Hledáme doktora. Já jsem doktor. Super, tak se na to Tak půjde. se o tom do ordinace. OK. Waiting for a little sign, seems like to no avail. Strolling down the pavement aimlessly. Mám tady akorát vody. Kde vás to bolí? Tam jak mám tu díru a tu spoustu krve. Ukažte. No, No, nebojte, to přežijete. to doufám. Tak. Zkuste se prospat. A jak se nám to vlastně stalo? Ale domluvili jsme se tady se Stevem, že pojedeme na lov. My jsme přijeli, no a najednou prostě lovíme a najednou prostě mu přinestane v noze šíp. Tak jsme šli schánět doktora. A nemáte tady telefon, že jsme si potřebovali zavolat. A bohužel tady v téhle prdeli není žádný signál. Ale můžu vám dát whisky, jestli chcete. Jo, to bych si dal. Tak počkejte, hned jsem tady. Tak se na to podíváme. Slyšíte, že jsem úplně idiot, sakra! Já jsem jim odkradl všechny! Myslíte si, že jsem nějaký idiot? Já jsem jim odkradl všechny! Myslíte si, že jsem úplně idiot? Já jsem všechny odkradl! Ty v lese, to byli moji kamarádi! Připravte se, když chcípnete. Nějaký poslední přání? Pojď, Franku, zdráve. Jo. Pojď, Steve, jedem za ženou. Konečně. Jo. Jedem. Díky, Franku. Dělal jsi to dobře. Přežil jsi. Ty máš signál? Ano, lásko? Jo, no, za chvilku jsem doma. Ne, jo, nás jsme neulovili. Jo, taky se těším. Ahoj. Žádný výlet si tě neplánuj.
Stadium, Arcadium, a mirror to the moon. Well, I'm warming and I'm warming. State of the art until the clouds come crashing. Stranger things have happened both before and after. Je to nějaký idiot! Já tady moc krát všechny! To proto je dostatek seboj, No a tady budete bydlet. Bailando, bailando, amigos, adiós, adiós, el silencio loco. Bailando, bailando, amigos, adiós, adiós, el silencio loco. Píče, jdi znova. Sí, señor, efectos especiales. Yeah, yeah, yeah. Sí, señor, una tentación. Yeah, yeah, yeah. Tú y yo a la fiesta. Tú y yo toda la noche. Tú y yo a la fiesta. Tak to snaž! Vyhrni se! Amigos, adiós. Bailando, amigos, adiós. Adiós, el silencio loco. Bailando, bailando, bailando. Arriba, mi Sí, señor, corona de cristales. Yeah, yeah, yeah. Sí, señor, una emoción. Yeah, yeah, A jak se vám to vlastně stalo? No, domluvili jsme se tady, jak se jmenuje? Prostě by bylo... Co to říká pan mrtvej? Teďka jak No, myslím, že už je to mrtvý mu docela jedno. jak běžíme prostě od té kamery. Víš co? A teda hovno. Možná jsem paranoidní, ale myslím si, že nás chce zabít. Ty jsi vážně paranoidní. Nejsem paranoidní.